Tak Katko, přišla si pomoct trutnovskému týmu v závěru sezóny, tvoje mise byla velice úspěšná, jak ji hodnotíš? Já to hodnotím hrozně pozitivně, protože ta dřina, kterou jsme do toho dali, se teda zúročila, ta liga je zachráněná, já doufám, že to Trutnovu pomůže jako do dalších let, ale už se to opakovat nebude, je to opravdu naposled, ale musím říct, že to bylo skvělý, jsem to vlastně užila. Jaká byla ta série, protože ta byla poměrně nevídaná i z hlediska vyrovnanosti a konec konců přinesla i obrovský zájem diváků jak ve Strakonicích, tak tady v Trutnově, tak bylo to určitě něco napínavého, dramatického. Já bych v první řadě těm divákům chtěla poděkovat, protože tady dneska udělali neskutečnou atmosféru, jako kdybych se přenesla opět o 6 let zpátky, byla plná hala, bylo to skvělý a zároveň chápu, že tady byli, protože podle mě se to ještě tady v Trutnově nikdy nestalo, že bychom z 0-2 obrátili na 3-2. Byla to dřina, ale je to neskutečný pocit, je to strašně dobrý. Ty máš na hrudi nějaký talisman, můžeš prozradit, o co se jedná? No, já jsem přinesla na třetí zápas téhle série formu. Řekla jsem, že když tady bude forma, takže vyhraje. Mám to opravdu tak dopadlo, na kterém zápase byla forma, tak ten se vyhrál. Takže to byl správný talisman. Rozhodně. Uvidíme Katku Hindráku ještě někdy v trutnovském dresu? Ne, už nikdy a opravdu už nikdy. Už ten dres tady zůstane jenom nahoře v té hale a myslím si, že stačilo a že na podruhý rozloučení, že je to akorát. Tak děkujeme. Není zač. Sérii o 9. místo vygradovala dramatickým 5. zápasem. Co v něm rozhodlo podle tebe? Tak v prvním kole asi je potřeba Trutnovu pogratulovat, že urval ten matchball a vyhrál 3-2 nad Strakonicemi. Myslím si, že jsme viděli zase utkání plné zvratu a že to byl napínavý boj až do úplně samotné závěrečné vteřiny. Je škoda, že my jsme ve třetí čtvrtině úplně nepřesně dokázali zvládnout situace, které ve hře vyplynuly. Trutnov nás utrh na 10-bodovou šnůru. My jsme se v podstatě skvělou hrou našich hráček dostali zpátky na dostřel. Dokázali jsme to přetočit asi na 53-51. A pak už to byl vabank, kdo ubrání a kdo dá ten zlatý koš. A já musím říct, že jsme si vytvořili šance, ale nedokázali jsme je proměnit. Na druhé straně Trutnov asi šťastně vyhrál jako a je v téhle sérii šťastnější a prostě těší ho, že má 9. místo doma. Nicméně ta série byla obrovsky dramatická, přilákala obrovský zájem diváků jak ve Strakonicích, tak tady v Trutnově. A i pro ten basketbal byla tato série jistě velmi napínavá a zajímavá. Já musím smeknout před našima holkama, protože 5 duelů s Trutnovem všechny odbojovali. Podali enormní výkony, ve kterých se střídali velmi dobré místa, někdy s místy hluchými, ale já jsem neviděl, že by v žádném utkání nechtěli vyhrát a i když byl ten stav nepříznivý, tak prostě pořád věřili, že se s Trutnovem dá hrát a proto si myslím, že to byla série skutečně napínavá, krásná. Myslím, že pro oko diváka super záležitost jako a já věřím, že to pro všechny ty hráčky a pro nás zejména, protože jsme velmi mladé, tak to přineslo řadu herních zkušeností, které nemůžete nikde jinde nazbírat než na palubovce. Samozřejmě jsme zklamaní, mrzí nás to, ale možná s odstupem času vyhodnotíme, že to byla naprosto úžasná, skvělá série. Děkuji. Tak Michale, co tomu říkala dcera nejprve? Dcera spokojená. Ten je taky spokojený? Určitě, jako tomu se asi dostaneme k závěru, ale lepší poslední zápas Trutnovi jsem si nemohl ani vysnít. Plná hala, dramatická koncovka, kterou rozhodla hráčka, o který to možná nejméně se čekalo, ale tady se ukázalo, že ty příležitosti, které ty hráčky jsme dávali počas posledních 6 let, že se nám to vrátilo, dneska to padlo na Elišku, ale je to výkon celého týmu a dneska, ano, v závěru jsme měli i štěstí, ale štěstí, že je připraveným a to, jak jsme se dostali ze série 0-2 až do téhle koncovky a ještě připomenu, že za stavu 0-2 jsme měli bilanci 1-20, klobouk dolů, že prostě tenhle tým se dokázal na té poslední 3 zápasy takhle semknout a udržet tu nejvyšší soutěž v Trutnově. Dneska přišlo i hodně diváků, byli opravdu velké množství po dlouhé době, určitě stojí za zmínku jim poděkovat. Obrovská vděka, dovolím si říct, že byl náš 6. hráč počas celého zápasu a
velmi nám pomohli v tomhletom výsledku. Ta série byla velice dramatická, napínová a určitě to zase přineslo takovou atraktivitu, byť to byl zápas o poslední místo. Obrovský kredit i Strakonicím, které fakt hráli svůj nejlepší basketbal, co je znám. Na úvod nás zaskočili, pak jsme museli na to reagovat. Pokud někdo tuhle tu sériu play-out sledoval, tak si myslím, že to byla jedna z nejlepších sérií play-off, kterou jsme viděli, protože jsou to vyrovnaní týmy a takovýhle zápasy, já věřím, že dají hodně i holkám Strakonic i nám. A to, co jsme dneska zažili, to je to, proč ten sport děláme, tyhle ty krásné emoce. Tak děkuji.